jestli vy jste říkal, že část těch věcí, které jste dělal, vycházely z vlastní iniciativy, možná dělaný za vlastní prostředky, jestli to je taková pozitivní rebelie, nebo já nevím, pozitivní agrese proti systému, nebo jestli to je součástí nějaké širší tradice, nebo jestli to tyhle ty akce jsou nějak rozšířenější. Well, I don't think we consider our activity kind of aggression or revolt against anything because it's constructive. My nepovažujeme činnosti, které děláme za revoltu nebo agresi nebo revoltu proti něčemu, protože je to otázka budování, konstruktivní. Personally, I don't like so much art that is only pointing out problems instead of trying to solve them. Mně se moc nelíbí umění, které pouze vypichuje problémy namísto toho, aby je řešilo. But I think I could say that in Norway I see that in the younger generation of architect students there seems to be a need to do something meaningful instead of just making their own careers. So I like that. A mezi studenty architektury v Norsku vidím tendenci, že mají snahu dělat něco smysluplného, nejenom pouze se snažit budovat kariéru. So I think that's a kind of nice result in at least in Trondheim, where we have been teaching now for 5-6 years, we have managed to plant the seeds of this kind. A to je, myslím, velice pozitivní výsledek naší práce ve škole, kde už 10 let pracujeme a what is the name of the place? Trondheim. Trondheim. Second biggest city of Norway. Druhé největší město Norska. And anyway, I think this teaching activity has been much more important way making anything change than any of these works so far, really. A tady tyto naše činnosti ve škole byly vždycky důležitější, než cokoliv jsme vytvořili jiného mimo to. After this we go tomorrow evening we start a workshop in South Norway with 40 Italian students from Milan coming there. Zítra večer začínáme na jihu Norska seminář pro 40 studentů z Itálie. And hopefully next year we have a workshop in Praha with some local students. A doufáme také, že příští rok budeme mít takový seminář v Praze s místními studenty. Well, Brno would be very nice. Brno by bylo jistě pěkné. We haven't discussed about the content of the place at all, but we have discussions with Ivan Krupa from Praha. Nehovořili jsme o tom ani o obsahu, ani o místě, ale jednali jsme o tom s panem Kopou. Kroupu. Tak uvidíme. Prosím, dotaz. Já bych měl takový osobní kde vedete architektonické studio v Norsku, až ani jeden z vás není původem Nor. Jsem se chtěl zeptat, co vám Norsko nabídlo navíc nebo jiného než naše rodné země. Jste oba dva zapracovali zrovna tam, kde zde. No, we studied together with Arvo in Helsinki for some time. Studovali jsme v Helsinkách po nějakou dobu. And when I moved to Oslo, I was happy to see that he also lived there, so it was a kind of coincidence that we lived in the same city. Byl jsem si potom přestal do Osla, tam jsem potkal kolegu, byl jsem velice rád, že tam také byl. But the reason for both of us was the same. Ale důvod, proč jsme se přestěhovali, byl u nás u obou stejný. Vikings had this terrible habit of going around in Europe and
getting slaves back home, so they continued. Vikingové měli ten nešťastný zvyk, že cestovali po celé Evropě a domů si vždycky přitáhli nějaké otroky. Máš někdo dotaz? Já mám dotaz ohledně těch klientů, zadavatelů. Některé projekty měly konkrétní zadavatele, například Plovoucí Sauna byla dělaná pro konkrétní vesnici. Plovoucí sauna měla konkrétního klienta, bylo to zadání pro vesnici. Takže to nebyla práce, která byla dělána vlastně na iniciativy studia. Takže takže mě zajímá, jaký byl ohlas, jak reagoval vlastně klient na toto zadání a zajímá mě to i u dalších projektů, jako jsou ty meditační parky. Reakce vlastně potom uživatelů. Ta plovoucí sauna to byl výsledek jenom workshopu dílny. But that also, there's always very different stories. So that also was a 2-week workshop for making performance for art students. Ale boj se s tím nejrůznější příběh, jednal se o dvoutýdenní workshop, který byl spojen s performancemi. And we just got so sweaty that we decided to make a sauna for the last 3 days. A chtěli jsme se postavit saunu v poslední 2 dny. So we used the last 2 days and some 400 euros money to make a floating sauna. Takže jsme využili ty poslední 2 dny semináře, asi 400 € nás to stálo postavit plovoucí saunu. And then there was a local hotel that wanted to have it. A vyjádřilo to o design místní hotel. But it was destroyed by some storm or something. A to přehrál bouře a zničila nám. Funny thing that many as a court, they want to have a sauna like that. Ale zvláštní nebo zajímavé je, že si spousta lidí, kteří by takovou saunu chtěli mít. But we have been very strict not to make any more because it would be terrible to have that kind of things floating all over the place. Ale my jsme velice přísní tady v tomto směru a rozhodli jsme se, že takového stavět nebudeme, protože by bylo hrozné, kdyby tolik a jenom saun plavalo po různých pocích. And the park in Japan, it's, I think has been considered, it's quite good project. It suits very well in landscape because the iron, rusty iron is the same color than the soil. It's very rich iron soil. Ten japonský projekt byl velice dobrý a velice dobrým způsobem zapadl do prostředí, kde byl, protože rez na železe má stejnou barvu jako půda v tom okolí. But that project was maybe the most difficult to somehow land because that site is the place where they have found the oldest artifacts of Japanese culture. Tento projekt je jistým způsobem nejtypičtější, protože to dané místo v Japonsku je místo, kde nalezli nejstarší artefakty japonské kultury. And the best price in Japan comes from the fields that are next to it. A také na polích poblíž tohoto místa se pěstuje nejlepší japonská rýže. So it was feeling really strange that the bloke from Finland comes and makes a permanent work